kolena v pořádku, všechny vyšetření byly dobrý, vás držel, tak jsem šel do Survivoru. Tam jsem si zvrknul kotník nejdřív a vypadalo to, že chci skončit, protože se nedalo ani chodit, nemohl jsem vůbec nic soutěžit. Tak jsem... Vy jste v tu chvíli chtěl? Ano, já jsem požádal produkci o opuštění soutěže a oni řekli ne. Ty tu zůstaneš. Ne. Aha, ale já nemůžu chodit, mám kotník jako sloní nohu, prostě není to dobrý. A oni řekli, no, tak se tady budeš belhat a budeš hrát sociální hru. Jako, v čem spočívala ta sociální hra? No, připadal jsem se jako důchodce trochu, takže jsem se belhal a snažil jsem se zapadnout tak, aby mě nevyhodili, že mým jídlo, o který jsem neměl žádnou zásluhu, že ho získali, jinými slovy. Jo. To je ten nejhorší pocit, když máte ten... tu situaci, kdy vlastně nemůžete bojovat o to jídlo a pak ho získáte nějakým způsobem tu trochu a stejně jíte s těmi ostatními, kteří na to dřeli a vy ne. A říkáte, to jste udělali dobře, ten souboj. Musím říct, že čili, ty jsi fakt běžela skvěle. Jako... Cítil jste v ten moment třeba jako nějaký pocit nevraživý od někoho, že... Tak, že jíte a nemáte to úplně vydřený? Tak oni jako, samozřejmě ty lidi vám to nedali najevo nějak zásadně, je to takový to, ne, to je v pohodě. Jo, my to chápeme. Ale vy jako cítíte, to, že to úplně... To se srovná. Vyhoď ho. No, takže tam cítíte tak tu kudličku v zádech, že to není dobrý, ale tak potom mi dali ortézu a řekli, hele, už běž soutěžit. Tak jsem přesto, že jsem tušil, že to není ideální, že přetěžuju tu druhou nohu, kde mám to koleno slabší, tak jsem šel soutěžit a tam ještě někdo z té produkce mi říkal, neboj se, teďka ty parkoury budou takový nižší, už to nebude tak hrozný, jako ty velikánské překážky, a tam přišli a bylo to... Jasně. Takováhle věž a z toho skáčete po takových schodech, nejsou moc vysoký, 2,5 metru, to je v pohodě. No a potom už po té první soutěži jsem měl jakoby vodu v koleni, jsem věděl, že už to není moc dobrý, ale že asi je to přetížený. A pak jsem se jedno ráno zvedl od ohně, křuplo v tom a už jsem to neskrčil ani nenarovnal. No. Tak mě odvezli na rezonanci, řekli mi výsledky po 5 dnech přímo před kamerama. V soutěži končíš, díky, čau. O, tak jsem skončil.